Já jsem Diviška a vítejte u mýho behind the scenes natáčení a focení v ateliéru. Modelkou byla Marťa a kameramanem byl Jakub. Odkazy na ně najdete v popisku videa. A vypadá to mega hustě, vůbec jakoby jsem nečekala, že z tohohle prostoru něco taky zvládnem udělat. A potom když tak můžeme rozsvítit tohle to světlo, ale tohle se mi líbí. Když bude na zemi, tak ho rozsvítíme. Byli jsme v ateliéru na Hamu, takže jsme museli proměnit taneční sál na ateliér na focení. Strašně jsem se zamilovala do protisvětla, takže skoro všechny fotky jsou prostě v protisvětle. To ne, nejseš. Mohla bys něco, jenom jako, že se tam zavěsíš, dobrý? Jo. Takhle a budeš mít nohy nějak jako... S sebou jsem si vzala svůj oblíbený 5D Mark III s objektivem 24-70. Spolupráci s Marťou si vždycky užívám, protože umí úplně neskutečné věci a dokáže vydržet v těch pózách strašně dlouho. Takže vy s ní můžete i točit a prostě úplně v pohodě. Během focení jsem se snažila moc nezasahovat, aby měl kameraman možnost natáčet, co potřebuje, takže jsem se snažila úplně se mu tam nemotat a dělat to, co on potřebuje. Takže jsme to nakonec rozdělili, takže máme první půlku v červeném oblečení a druhou půlku v bílém a potom postupně nějak přendáváme balónky, přilepujeme na zem a různě se s nimi hrajeme. Tak pak řeknu 3, 2, 1 a přitom se začneš dívat nahoru a na jedničku pouště, jo? Zkusím to. Ale já jsem taky zvědavý. To zvládneš. Jak to bude na první den. Marťa nejenom, že umí úplně skvěle dělat akrobaci, ale taky hraje v divadle, takže jsme toho museli taky využít a trochu nám zahrála s balónkama. Ne. Jo. A 3, 2, 1. Promiň. Tak dlouho. A já můžu udělat tady to, jestli chceš. A ti to vypustím nahoru možná. To by asi bylo půl. Jo. Nevím, jak to stihnout. Ty vole, dobře. Tady ten... To promiň, jsem si šla chlana. No tak jako na půl se odlepujou, no. Jsem to dala fakt malinko tou izolépou, takže... Tak, počkej. Tak. 3, 2, 1. Oh shit. Až finální video bude, tak vám ho hodím taky do popisku videa.
Teď se tam směrem. Ještě. Jo. Jako kdybys byla smutná. A klidně se opři, jo. Mezi balónkama. A balónky jakoby nahoru. Víš, že se budeš držet jenom jednou rukou? Nejlepší tu ruku dát jakoby dozadu za sebe s těma malou. To asi jo. Vypadá to chytně. Tak jo, dobrý, můžeš dolů. Chy měl dát vejš, co? Královna balonku. Kdyby byly vejš trošičku, a kdyby jich bylo víc. A v tomhle tě máme roztočit. No to necítí, v pohodě. Jak moc? A pozor. Záběr takhle dolů na ty balonky a chtěl jsem jít nahoru a najednou. Tak ale dobře, že neulídli úplně nahoru, no, že se chytla. Tak už jsme na konci videa, doufám, že se vám líbilo. Jestli jo, tak nezapomeňte dát like, nebo mi tohle video sdílet, aby tenhle kanál trochu rostl, nebo mi dát odběr, jestli ho ještě nemáte. Mějte se hezky, odkazy na všechny lidi, co se na tomhle projektu zúčastnili, máte v popisku videa. Mějte se hezky a čau!